Dneska slunce nás teda, dneska ji překvapuje nemile. Tedíku nebo někdo, kdo už bude končit, tady ty Miky. No já jsem teďka ve Skoranicách pod muzeem, kde děvčátka chystají výzdobu z krpového papíru na koně. Na tu králu do Kyjeva na Slovácký rok. A já chvíli najedu na Marušku Holcmanovou, která to tady organizuje všecko. Naši hoši, kde zůstane šátek, tam tam a je tady i král. Dorek. Šťastný, Dorku, vítaj. Tak co, baví tě to? To není moc chlapská práce, tady toto. Ale i tak mě to baví. Anetko, víš, to porozděluj. Tak to je pěkné, to je chválihodné. Ono to stejně myslím zakryl. Míšo, taky pober to a podle barek to rozdělte, jo? Když to bude teda... A děcka, tam je prázdná legátka, co tam bylo? Tam to je ještě děcka. Ona to letěla. Míši, tak běž to pozbírat, běž. Tak Maruško, už můžu? Tak Maruško, já už to tady, já už tě natáčám. No, a co bys chtěl vědět, Antonine? Tak už jsem to tady pochopil, že jsem se tady zatulal akorát do toho prostředí, a chystáte z krpového papíru ozdoby na koně, na koněky, že? Ano. No, tak už ti nechám mluvit, no, tak jistě se něk tomu rekneš. To je takový tak rituál, vidíš, že? Vidíš tu, no jistě, vidíš tu partiu tady těch děcek a já jsem povolala ještě taky děvčata, které mají vazbu na Skoronice, jejíž rodiče nebo prarodiče byli ze Skoronic, třeba z Lokoša došly děvčata od Pavla Neničky, tak vlastně jeho dědeček byl Jindřich Lunga, muzikant veliký, takže poslal dvě svoje děvčata, Radek Lunga, jeho otec Staňa chodil vedle krále jako pořadatel, teď nastupuje Radek na jeho místo, tak ten poslal Agátku, Tedík je tady náš pan král, muslista a zpěváček. Tím jsem si povykládal mírně. A pak tady máme takovou vzácnou návštěvu. Představ si, pamatuješ si ty Lévkovce? Strýca Lévkovýho, Jakuba, Tetičku, Mařno, osobnost veliká. Osobnost, no. Divadelník, hasič, nejstarší občan Skoronic a Tetička dobrotivá duše, která malovali ornamenty, která nám na jízdu králů košule žehlili, pro krála udělali družení. Tak jejich vnuk David bývá v Ježově a má dvě děvčata, má teda i kluka, ale má dvě děvčata Klárku, která tady stojí a Klárko, Martinka, ta je Martinka, Martinka je kde? Máš tady. Martinka a když je tady. Se podíváš na Martinku, tak to je celý prastařeček Lévek. Dokonce se narodila 7. srpna, ale jenom o 99 roku později, než ten strýc. To je krásné. A tak oni tady byli na letní škole malování. A já jsem jich oslovila, jestli by nám nechtěli dojít pomoct, tak si představ, že oni došli. No a pak tady máme děcka ze Skoronic, tady už ty stálice, kteří tady jsou, z těch starších je tu Šárka a Eliška. Šimon chytil, tady řezal, Peťa Ticháček tu byl, takže taková partia je tu. To chcete, Maruško, zítra ještě stihnout. Zítra má pršet, už máte, no, vy půjdete skovat, to není problém skovat tady. Jako... Musíme to skovat do muzea, ale už je to špatný, už potom... Už je tam takový těžký vzduch a potřebujeme prostor, ale my si myslíme, že nám to ještě zítra vyjde, že to zvládneme. Už máme nadělaných, kolik říkala Kláry, že máme? Okolo 50. No, kolik toho má být? 56 a má to být 280. Musí být 30 svazků, 30 svazků pro koně a 20 svazků ještě na vůz. Ale to zvládneme. Ty podívej se na ten tým, jak pracuje. Pracuje, máš to dobře zorganizované. Za chvilku bude... Ahoj, za chvilku bude dětská pauza, protože si dáme něco dobrýho. Ano? Takže tady čekáme, ano, pojď. Marušku, aj nějaké růžičky budou, nebude? Už je všechno hotové, Antonine, představ si. My už máme hotové i srdcata. V pondělí, v úterý a ve středu jsme od 9 do od raní, od 9 hodiny raní do 7 večerní dělali srdcata. Dáška mě lepila podložku, já jsem na to dávala ty částky a fotky, Eliška dělala růžičky, Šárka a její sestra Eliška šulali,
takže nám to tak šlo. V srdce to nemůže být moc lidí, to musíme dělat v jedném duchu a my jsme vybírali zrovna už aj barvy, aby pasovaly na chocholky, aby to nebyla divočina. A protože Dáška odlítala na dovolenou, tak jsme to museli tak brzo udělat. A máš to schované? Tady to není. No mám to u nás, můžu ti to potom ukázat, můžeš si to na zemi. Dobre. Je to tam rozprostřený na zemi, je to tam zatemněný, zadělaný plachtama, aby nám to nevybledlo. No a jinak maslo už máme taky hotový. Teď čekáme na chocholky, takže budeme dělat chocholky. To už je ta poslední práce, ty chocholky. Eliško, máme nekvalitní krepák, jenom řeknu. Nekvalitní krepák. To je z Polska? 22 korun kus. A když to natočíš, tak je to jak záchodový papír pro mě. Padne to a nechce držet, takže veškerá taková krása je už pryč potom. Eliško, ty jsi taková stálica tady, ty už to děláš od malých roků, ne, asi tě pamatuju. No ale ty jsi taková duše tady. Ty duše, je to pravda. Moje asistentka, výborná pomocnice, skvělá. Tak jsem říkala, Eliško, budeš jednou moje nástupkyně. Řekla, že bude. Eliško, budeš? Mrkni to na tu kameru. To bude za pár roku, to bude mít velkou hodnotu. Rozumíš? Co? Budeš nástupkyně? Říkala, že... Řekni to. No, asi ono to odpoví. Ale ne, se to vám to povím. Ani já to nechci říct, protože by to... Dělala by to ale. Tak děkuju, Maruško. Děkuju, ale já musím jít na tu Horňánsku, abych dojel. Já dojedu zase, až půjdu okolo, rozumíš? Tak se tady zastavím. My ti dáme ještě teď něco na cestu. A co? No něco dobrýho, no gořálku ne, abys nevletěl do Járku, prosím tě, po cestě někde ještě. To ne, Maruško, tady nech, děvčátkom a šikovným klukom, máš tady dva šikovné kluky. Dívej se, ten nejmladší kluk, jak se jmenuje tento šovaj malý? Jak se jmenuješ? Míša, Michal, jo, Michal, kolik máš roku? Míšo, kolik máš roku? 4. A budeš dělat krála, když bude jízda? Nebudeš? Nechceš? A proč? No, dobré. Toníku, a zeptej se ještě našeho pana krále, jak se těší. No, já už jsem se optal. Stále. No, tak na tom koníkovi, jak to vypadá? Tady tam se ještě na tu jízdu. No. Už pokolikáte si jel? 6x, jako celkem. No. 13x. A ještě máš kolik jízd? Ještě budu mít 2. No a ještě toho koníka nemůžeš představit, jak se jmenuje? Odkud je? Benji. Odkud je? Ze Smraďavky, z Ranče Nevada. A kdy jdeš teďka? V nedělu půjdeš, nebo v týdnu ještě pojedeš? To ještě nevím. Oni ti dají signál. Ano. Tak, možná se s tebou půjdu podívat. Jo? Tak zatím. Ahojte, děcka. Naschledanou, paní Holcmanová. Naschledanou. Pane Antoníne, buď zdráva, vesel.